hodnocení fotoklubu PCV Pražský Cvak Jizerským klubem Hejnice. Hříčka jenom. Poněvadž to je, z toho by mohla být možná tapeta nebo něco takového, ale jako výtvarná fotografie se to nedá vůbec brát. Tady nevíte, co je hlavní, co je vedlejší, o co tady jde vlastně, jo. Šeptání v modrém, to ať se na mě auto nezlobí, ale tohle to neberu. Lineární kompozice. Nevím. Tady mi to připadá lepší. Když jsem to měl tady, jak se to... Tadyhle to je, graficky je to lepší než tohle, poněvadž to má aspoň nějaký řád. Takže... No, kolik tomu dáš? No, nevím. Takže no, teď jsme na čem? Tak něco Dvojku bych jí dal. Cože? Dvojku. No, dokáž. Ještě jednou se na to podívám, no. Víc ne. No, tak vidíme zase. Je to na zdraví. Ale jo, teď já už jsem prvně říkal dvojku. Mě brzejí ty svíčky, když je to na zdraví, tak je to těžko. Jako to neřeším, No. vůbec svíčky neřeším. Mě to... Jak v tom dešti, Ano. co jsme dávali jedničku. V tom dešti. No jo, jasně. To je lepší. No.